Vážení a milí krajané, dovolte mi oslovit vás u příležitosti našeho státního svátku 103. výročí vyhlášení nezávislosti Československé republiky v roce 1918, k níž se naše Česká republika hrdě hlásí. Náš generální konzulát se vytrvale snaží vycházet vstříc vašim prosbám, přáním a požadavkům, a to přes všechna postupně se měnící opatření způsobená probíhající pandemií koronaviru. Doufám, že s postupnou proočkovaností obyvatel nejen v Česku a Spojených státech, ale po celém světě, se nám všem společně podaří překonat tuto globální krizi a postupně se tak začneme vracet do normálního modu fungování jako jednotlivci, rodiny, týmy i instituce. Právě pro všechna přetrvávající opatření jsem se s mnoha z vás nemohl potkat osobně, a to přesto, že jsme už na letošní podzim plánovali řadu akcí, které se nakonec nemohly uskutečnit. Na začátku tohoto měsíce měla v našem cípu Ameriky proběhnout série koncertů Janáčkova kvarteta. V těchto dnech byla plánovaná návštěva bývalého velvyslance a blízkého spolupracovníka prezidenta Havla Michaela Žantovského, abychom připomněli 30. výročí návštěvy prezidenta Havla v Kalifornii v roce 1991. Několik málo akcí, počty limitovaných, se nám ale přece jenom podařilo. Drive-in promítání filmu Havel na jaře letošního roku bylo v dobách, kdy se stále ve veřejném prostoru nic nedělo, jistě příjemná změna. Červnovou výstavou k 25. výročí otevření tančícího domu, unikátní pražské ukázky architektury jednoho z nejslavnějších světových a kalifornských architektů Franka Gehryho, jsme mohli obnovit pravidelné setkávání s krajany a přáteli Česka v naší pop-up Front Gallery na konzulátě. Od minulého týdne si zde můžete prohlédnout výstavu o českoamerickém spisovateli Miroslavu neboli Milesi J. Brewerovi. Zorganizovali jsme intimní recital pianisty Tomáše Kača a pro krajanskou komunitu jsme také připravili z Brusu novou knihovnu. A přestože ve veřejném prostoru jsou naše aktivity stále omezené, doufám, že budete mít zájem zúčastnit se a podpořit české filmy ucházející se o Oscary. Hraný film Zátopek a celovečerní animaci s afgánskou tématikou Moje slunce mát, které budeme promítat na konci listopadu. A prohlédněte si i naše další plánované výstavy věnované předválečným českým filmovým plakátům a česko-kalifornským malířům. Doufám, že už v roce 2022 budeme moci být v bližším a častějším kontaktu a věřím, že za 2 roky, v říjnu 2022, už budeme moci státní svátek oslavit společně recepcí jako v letech předcovidových. Na závěr mi dovolte poděkovat vám za vaši mnohaletou spolupráci a přízeň s celým týmem našeho generálního konzulátu a těším se na svá setkání s vámi v blízké budoucnosti. Na viděnou.